Já už přeji krásný den. Zdravím vás takhle po delší době na YouTube a tentokrát jsem si řekla, že bych vám tady mohla udělat Shein haul, protože mi nedávno přišel docela velký balíček a chci se s vámi o to podělit. Akorát se mi zrovna probudila Kyla, takže to bude takové rušivé trošku, něco v pozadí. Jako první jsem si tam objednala tenhle otočný stojan na štětce. Já mám jeden podobný a je to fakt úžasná věc, zase za pár korun. Vlastně si tam dáte štětce a vždycky si to takhle můžete otačet. A objednám si možná ještě další, protože je to fakt super věc. Stojánek na telefon, protože vždycky, když jím, tak se dívám na YouTube a nikdy si ten telefon nemám kde položit. Taky mě zaujaly tyhle držáky na žiletky. Vlastně je k tomu takové lepítko. Nalepí se to třeba vedle vany nebo na nějakou skřínku v koupelně a odkládáte si tam žiletky. Tohle mi taky přišlo jako super věc. Je to takhle na suchý zip. Jsou k tomu zase lepítka, takže to nalepíte na vnitřní stranu skřínky a máte takovou síťku, kde si můžete dávat třeba prázdné igelitové tašky, které my třeba nemáme kam dávat, takže mi to přišlo jako super věc a nebude to na očích. Dále jsem tam objednala tady tu, nevím, my tomu říkáme disco koule, ano, disco koule, Šarlotko. Já jsem si říkala, že to bude nějaká blbina, ale fakt to hezky svítí, prosvítí to celý obývák, takže já vám když tak tady hodím nějaký záběr, jak to večer vypadá. Když jsem tam viděla tyhle pastelky, tak jsem je musela objednat, protože mi úplně připomněly moje dětství. Možná si to taky někdo z vás pamatuje, jsou to vlastně pastelky s takovou barevnou tuhou. A jako další tady mám tento stojánek, je to třeba na parfémy nebo na nějaké krémy, byly tam i v jiných barvách, jako vždy prostě všechno je snad ve všech barvách. Potom jsem objednala tady tu masážní věc, že si prostě umyjete vlasy a potom si to tam tak vmasírujete a podle mě to ocení hlavně Patrik, protože on má rád tyhle věci a Šarlotka samozřejmě ta taky. Šarlotce jsem ještě objednala tady ty vyřezávátka, já nevím jak to nazvat, vložíte tam papír, zmáčknete a to vystřihne tenhle obrázek vždycky. A nebo i klapičku. Tu lapičku. A tam i labuť. Ano. No a jdeme asi na oblečení. Tenhle svetr je takový chlupatý, je fakt úžasný. Ten jsem si objednala už asi před měsícem. Takže to není součást tady toho haulu, ale je to taky ze Sheinu. Dále jsem si tam objednala pyžama, těch mám ze Sheinu už docela dost a to je tak skvělý materiál, že fakt nespím v ničem jiném, tak jsem si objednala takové kalhoty. Tento topík, to já mám nejradši jako kombinace dlouhé kalhoty a úplně krátké tričko, v tom se mi spí nejlépe. Šenko, ona ti tam bere ty korálky. Další pyžamo takové černé, to jsou zase kraťásky, takhle s krajkou, opět super materiál. A k tomu opět topík. Na tohle jsem hodně zvědavá, za chvilku si to vyzkouším, ale takhle to vypadá vlastně jako legíny, ale na té fotce to vypadalo, nebo takhle, když si to oblečete, tak to má vypadat jako silonky, jo? Že je pod tím taková tělová barva. A jsou úplně teplé, takže třeba na zimu k šatům by to mohlo vypadat hezky, uvidíme. A konec to má prostě klasické nějaké štrample, punčocháče, silonky. Dále jsem si objednala snad svoji úplně první sukni, začaly se mi hodně líbit tyhle koženkové sukně, ale vůbec jako nevím, jak to na mě bude vypadat. Takže takovou sukni. A nevědomky jsem si k tomu objednala i koženkový topík, ten už jsem si zkoušela a seděl mi hezky držel. Takže si to zkusím spolu asi zároveň. Jinak snažím se začít teda cvičit, takže jsem si objednala i nějaké věci na cvičení, protože s novým oblečením se hned začíná lépe cvičit. Takže takovou černou podprsenku klasickou, potom takovou svítivě růžovou podprsenku klasickou, tu už jsem si zkoušela, sedíme hezky a myslím si, že M-ko jsem si vzala. Jo, já si na vršek vždycky beru M-ko a to všude, takže velikosti podle mě jako úplně v pohodě odpovídají. Klasické černé legíny na cvičení, jsou to teda jako push-up legíny, takže tady má takové to, protože to má dělat hezčí zadek. A tohle jsou nejlepší kalhoty na cvičení, které jsem snad viděla, jsou prostě na cvičení, na běhání, na cokoliv. Je to super materiál. Kalhoty jsou jakoby zvonáče, takže to jako fakt za mě vypadá hezky. Hezky to i stahuje břicho. Já už vůbec neumím mluvit, já furt říkám tak, že prostě a tak, no já vím. No, blíží se moje narozeniny, tak jsem si řekla, že si objednám šaty. Akorát jsem čekala trošku asi něco jiného, jakoby na postavě. Podle mě vypadají super, však uvidíte sami. A jako nejsou špatné, ale já jsem pochopila, že mi přijdou
černé šaty s malinkatýma třpitkama a tam jsou takové velké tečky, ale schválně mi napište do komentářů, co na ně říkáte. Materiál, velikost, zase všechno super, takže uvažuji, jestli nemám, co je? Já jsem si někdy stěžovala, že málo říkám mama, že? Někdy jsem si stěžovala a teď neříká nic jiného. Já úplně miluju takové kroplé svetry právě s roláčkem, takže jsem si objednala takový béžový, krémový. Já moc teda červenou nenosím, ale chtěla jsem mít nějaký takový crop top ve skříni, takže jsem si objednala takový úplně obyčejný, ale je zajímavý tím, že má vlastně ty šňůrky, tak, které vůbec nevím, jak patří. Nevím, jestli to upřímně budu nosit, protože mi červená přijde taková, jako já nevím, moc výrazná na mě. Černý obyčejný crop top, který je takhle na zapínání, takže záleží, jak chcete být odvážná, jestli si to úplně odepnout, nebo zapnout. Já to budu nosit asi zaple. A ještě mám ten stejný, akorát v růžové barvě. No a takhle na závěr jsem si objednala tuhle kraťonkou bílou mikinu, protože nemám vůbec žádnou bílou, celkově moc bílé oblečení nemám a teď poslední dobou se mi to líbí, takže jsem si právě i ten rolák objednala a tak. Vypadá moc hezky, ale ten materiál jako to je hruza. Nebo jako ne, že hruza, jako dá se to, ale ty trička, všechno, pyžama, fakt super materiál, jako pohodlný, ale tohle je takové, já nevím, ale budu to nosit i tak, líbí se mi. No a to bylo teda všechno, jsem zvědavá, co na ty věci říkáte, určitě mi napište do komentářů, co se vám líbí, nelíbí, hlavně teda šaty, co si o tom myslíte, jestli nám zkusit objednat nějaké jiné, nebo jestli jsou v pohodě. A celkově, pokud vás tady tyhle hauly baví, tak mi určitě taky dejte vědět a já zase něco objednám a můžu natočit. No a jinak jste si asi všimli, že tady nejsem už tolik aktivní a hrozně mě to štve, takže budu ráda i za nějaký motivační komentář, abych natáčela více, protože bych fakt zase ráda vydávala pravidelně vlogy. Každopádně, pokud mě nesledujete na mém Instagramu, tak mě tam určitě sledujte, protože tam jsem aktivní furt a fakt hodně, každý den něco přidávám. Jsem tam jako máma podtržítko Dominika. No ale budu ráda i za sledování tady, za nějaký like, komentář, protože za chvilku vás tu bude 10 000 a chtěla bych to stihnout třeba do svých narozenin. Tak se mějte krásně a budu se těšit.